Takže už jste dostal několik sdělení obvinění, dneska vám ještě jednu přidáme. Ještě jednou. Svou obludností zaskočil případ Orlík i otrlé kriminalisty. Spleť událostí a vztahů v této skupině se podařilo rozkrýt až díky náhodě. Yeah. Po 10 letech zpět. Track Příbram. Players Records. DJ Ferry Remix. Yeah. Příbram. A je to moje rodné město, vyrostl jsem tu, o co jde, o nevinný gesto. Já brázdí ulice a sbíral opice, pak spal u silnice, měl deku z krabice. Dneska je mi dost na to, abych měl zlost. Vydobil jsem si posud, nejsem jenom host. Spoustu lidí znám a vlastní gang tu mám. Tady není nikdo sám, to vám kurva povídám. Po ránu již vstanu a pohladím si vanu. Vyčistím kvér, bez něj nedám ani ránu. Je to k nasrání a strach to nahání. Dluhu vymáhání je moje zaměstnání. To je Příbram. A kolem její doly, Orlická přehrada, v ní topíme voly, to je Příbram. A všichni se jí bojí, město kruháčů a rány, co se nezahojí, Příbram. Je to uranový city, čachluje se zbyty a tačem si tu hity, to je Příbram. Bruser na dvě BB, dobro i zlo mezi peklem a nebem, Příbram. Město plný káru, nikdo nemá škváru a všichni kvasej páru, Příbram. A pouliční račky, zvojbaný značky a na chodící stračky. Nikdy bych to nevyměnil za jiný bytí. Jednou je fajn a jindy zas zbytí. Buď ohromná prdel nebo zasraná nuda. Sem tam se v ulicích objeví i barakuda. Dost nábojů mít a v klidu tady může žít. Ovšem štěstí měl bys mít, až zas půjdeš pít. Taky dobře mířit, když chceš zlo šířit. Nepohodou hýřit a prach pěkně rozvířit. Párkrát to zkusíš a pohltí tě to. Je to jako mor, to všeobecní zlo. Není tady místo pro slabý povahy. Tenhle odpad je tehle hledat třeba do Prahy. To je Příbram a její mafie. Starý město do kolnov se do tmy zakryje. To je Příbram a její ulice. Lidi v palice schovávají palice. To je Příbram a město lepší není. Střílení a zabíjení to člověka změní. To je Příbram a taky svatá hora. Svatý chrám se dohlíží na ten bordel z hora. Příbram a hotelový kundy. Luxusní zboží, prokožený bundy. Příbram a vodní ruce dál. Kdo tu něco znamená, žije si jak král. To je Příbram. A kolem její doly, Orlická přehrada, v ní topíme voly, to je Příbram. A všichni se jí bojí, město kováčů a rány, co se nezahojí, Příbram. Je to uranový city, čakluje se zbyty a tačem si tu hity, to je Příbram. Bruser na dvě BB, dobro i zlo mezi peklem a nebem, Příbram. Město plný káru, nikdo nemá škváru a všichni chlasej páru, Příbram. A pouliční račky, zvojbaný značky a na chodnící sračky. To je Příbram a její mafie. Starý město do kolnov se do tmy zakryje. To je Příbram a její ulice. Lidi v palice, schovávaj palice. To je Příbram a město lepší není. Střílení a zabíjení to člověka změní. To je Příbram a taky svatá hora. Svatý chrám se dohlíží na ten bordel z hora. Příbram a hotelový kundy. Luxusní zboží, prokožený bundy. Příbram a vodní ruce dál, kdo tu něco znamená, žije si jak král. Největších kauz 90. let, ale zároveň případ, ve kterém se ukázalo, jaké následky může mít únik přísně tajných informací při vyšetřování. Trvalo asi rok, kdy jsme pomalu dávali dohromady celou tuto skupinu a věděli jsme, že dokud nebudeme mít vylovené tělo, že se tam prostě nedokáže nic. Tá.
Dobré. Klidek. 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 My jsme se tam vydávali za ekology, kteří čistí dno. Potom se teda v pátek vylovil první sud, ale pořád jsme to chtěli držet v tajnosti. Bohužel neudrželi jsme to a v sobotu se tam už objevila televize Nova. My jsme jim teda stále pevně říkali, že jsme ekologové, že nejsme policisté. A rozhodl tady velké nebezpečí, že pokud se objeví zpráva na Nově ve večerních zprávách, že z policie něco vylovila ze dna Ohlické přehrady, tak se podezřelí, které jsme chtěli v brzké době zatknout do vtípy a můžou tady něco konat. My jsme se s novinářem, konkrétně s panem Vítkem, nechtěli domlouvat, ale on to vyřešil svojí cestou, půjčil si pramici a když jsme viděli, že vesluje k nám, tak už nezbývalo nic jiného, než mu nějakou informaci dát, že díky vlastně novinářům, a to jim zase neberu na škodu, to se nedalo v tomto případě sdělat, tak vlastně ten celý tým, který na tom pracoval, tak jsme vlastně 2 dny nespali, aby jsme to všechno stihli.